Dobrý den, milí diváci. Máme tady závěr měsíce června, je to období od 22. do 30. června. V pondělí 22. června a v úterý 23. června vstoupí Luna do znamení Raka a bude ve své přibývající fázi. V pondělí má svátek Pavla, Zajera, Arabela a Sidonie a takovým krásným symbolem tohoto dne je roh hojnosti, což nám samozřejmě říká, že máme hojnost ve všech oblastech, jak v oblasti těla, ducha, duše, takže se máme radovat a máme si užívat to, co je tady v tom přítomném okamžiku. A je to úterý 23. června, svátek má Zdeňka a Zdena. Takovým trochu negativním symbolem tohoto dne je leopard, kdy se snažíme tedy o harmonii, rovnováhu a pokud možno nezačínáme nic nového, nemáme na to energii, nemáme na to vydávání, spíše ukončování určitých procesů. Protože je Luna v Raku, tak jsme všichni takový citlivější a především je to znamení Raka. Témata těchto dnů to je prostě domov, rodina, takový úklid v sobě, a můžeme být citlivější, lítostivější, stahovační a vlastně takové zdravotní oblasti, na kterých, které jsou háklivější v těchto dnech, tak to je právě zažívání, žaludek, jícen a tak dále, oblast prsou. A z barevného spektra můžu doporučit třeba bílou, růžovou, z kamenu, girasol, perly, růženín, a zvůní třeba gardény nebo vanilku. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je tu středa 24. června a čtvrtek 25. června. Luna stoupí do ohnivého znamení lva a je ve své přibývající fázi. Ve středu má svátek Jan a Jonatán a takovým pěkným symbolem tohoto dne je strom života, nebo se také říká om. A to je vlastně, máme takový vhled do našeho života, jsou takové transformační energie a můžeme nahlížet do svého podvědomí a tak dále. Ve čtvrtek má svátek Ivan, Salome a Fabricio a krásným symbolem je jednorožec, takové to mytické zvíře, a my jsme vlastně, máme takové silné spojení s našimi duchovními rádci, napojení na ten neviditelný svět. Když je Luna ve lvu, tak jsme opatrnější na oblast srdce a cévní oblasti. A takže moc, zvláště starší ročníky by neměly tyto oblasti nějak zatěžovat. Jsme více společenští, chceme se bavit, ožívá v nás to malé dítě. Chceme úspěch, lvy jsou takový více sebevědomí a tak dále. Z barevného spektra můžeme doporučit zlatou nebo modrou, z kamenu překrásnou gemsiliku nebo žlutý opál, zvůní ambru nebo růže. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. A je tu pátek 26. června a sobota 27. června. Luna stoupí do zemního znamení Panny a je stále ve své přibývající fázi. A ten pátek má svátek Adriana a Adrian a v sobotu je to Ladislav a Ladislava. V pátek je takovým pěkným symbolem jeřáb nebo také ibis a to je vhodný den na koncentraci, na věci, které chceme dodělat, prostě které si chceme naplánovat. Naše mysl je otevřená a pomáhá nám k tomu i vlastně to znamení Panny. A v sobotu je pěkným symbolem žezlo, což je taková ta yangová energie. Máme energii, sílu k tomu, ke změnám, taky k důležitým rozhodnutím v našem životě. A v těchto dnech bychom měli být opatrnější na náročnost, kritiku vůči druhým, na odsuzování. Pozitivní je zase, že rádi děláme pořádek ve svém životě a prostě uklízíme v sobě i kolem sebe. A z takového barevného spektra můžu doporučit takové ty zemní hnědé odstíny, okrovou, zelenou, a z kamenů překrásný bronzit nebo malachit, zvůní ilang-ilang nebo mátu a živnou kvalitou těchto dnů je sůl.
Je tady neděle 28. června a pondělí 29. června, kdy Luna vstoupí do vzdušného znamení Vah. Je ve své přebývající fázi. V neděli má svátek Lubomír, Lubomíra a Seréna. A takovým krásným symbolem je Fénix, ten vlastní pták, který znovu ožívá, regeneruje se, z toho popela postává, takže je to taková uzdravující energie ve všech oblastech, jak v oblasti duše, tak v oblasti našeho těla. Uděláme si čas na sebe, určitě. V pondělí má svátek Petr a Pavel a také Esmeralda. A negativním symbolem tohoto dne je netopír, takže jsme pozorní, více se koncentrujeme na všechny oblasti, kam vydáváme svoji pozornost, energii, své myšlenky a radši se vyhneme nějakým důležitým rozhodnutím v našem životě. Vždycky, když je Luna ve váhách, tak je vlastně, máme takovou touhu po společnosti, po harmonii, po spolupráci, jsme víc tolerantní, otevření ostatním lidem. Takže využijeme vlastně těchto dnů k nějakým setkáváním v neděli nebo v pondělí i k nějakým obchodním setkáním, dohodám a tak dále. A v oblasti zdraví si musíme dávat pozor na ledviny, a takže se snažíme dodržovat pitný program. A z barevného spektra vybereme růžovou, zelenou, a z těch kamenů třeba kunzit, tyrkys, z vůní vybereme takové ty svěží, krásné, květinové vůně a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tady závěr měsíce června. Jak to uteklo? Je to úterý 36. a středa, kdy je začátek měsíce července, začínají prázdniny a Luna je v těchto dvou dnech ve své přibývající fázi ve znamení štíra, vodního štíra v úterý. Má svátek Šárka a Vlastimil a takovým krásným symbolem je fontána. Ve středu je to Jaroslava a Vesna. A ve dnech, kdy tedy je Luna ve štíru, jsme takový opatrnější na všechno, co vlastně druhým říkáme, můžeme být takový více emocionálně otevření a vlastně i můžeme používat nějaká ostřejší slova, výčitky, kritiku zase a tak dále. Zvláště ve vztazích musíme být opatrní, jak v těch partnerských, rodinných, tak i pracovních. A v oblasti zdraví jsme pozornější na urogenitální systém. A z těch barev můžeme vybrat bílou, červenou, můžeme se ozdobit šperky s červeným korálem nebo s girasolem a vlastně z těch vůní vybereme třeba vetiver nebo cedr a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Milí diváci, na období léta, prázdnin a doby, kdy se neuvidíme a neuslyšíme, jsem pro vás připravila dárek v podobě věštby pro jednotlivá znamení stejného živlu. Takže je tu karta, která se jmenuje Srdce oblohy a ta je pro všechna ohnivá znamení. To znamená pro všechny berany, lvy a střelce. Tato karta nám říká, že srdce oblohy je silou lásky, která umožnila veškeré stvoření. Tatáž síla je přítomná, když vytváříš původní dílo, když bez tvaré hmotě dáváš formu nebo když vyjadřuješ své nápady a svá vnuknutí. Tato prvotní síla nezná dobro ani zlo. Je na nás vytvořit si jasný záměr, který ji povede k uskutečnění. Srdce oblohy nám pomáhá přivolat krásu z neviditelného světa a zrodit ji do světa hmoty. Srdce oblohy ti přináší posvátnou připomínku. Jsi nástrojem pro původní energii stvoření. Staň se malířským štětcem, plátnem nebo umělcem. Srdce oblohy tě povede. Stanov si svůj záměr eticky a jasně a dovol vesmíru, aby se postaral o detaily. Možná se cítíš zodpovědný za všechny a za všechno. Možná si myslíš, že všechno musíš zvládnout sám. To tě vede do černé díry, ve které ztrácíš důvěru v přirozený řád kosmu. Schoď ze sebe svůj nadutý smysl pro povinnost a věz,
že do tohoto falešného vězení se zavřel ty sám. V každém okamžiku můžeš otevřít dveře a osvobodit se, což přeju všem těm, kteří se narodili do živlu ohně. Pro znamení zemního živlu, což jsou všichni býci, pany a kozorohové, jsem vytáhla kartu Tree of Life, neboli strom života. A tady je její poselství. Strom života je posvátný symbol pro celý kontinent americký, ale i další kontinenty, celý svět. Jeho hluboké kořeny dosahují do dolního světa, do nevědomí, zatímco jeho větve se dotýkají nebes, zdroje našeho osudu. Abys byl na své životní cestě celiství, je důležité mít kořeny hluboko a větve vysoko. Vysoký strom s mělkými kořeny spadne při prvním větru, ale strom s hlubokými kořeny umí přečkat každou bouři. Abys v životě našel zdraví a rovnováhu, prozkoumej, jak dokážeš tančit se svými činy, se svými myšlenkami a se svými pocity. Pokud jsi uvízl ve své přemýšlivé hlavě nebo ve světě fantazírování a denodenního snění, propoj se více se svými kořeny a se svým fyzickým tělem. Jestliže jsi chycen v mechanickém konání, cítíš se zaseklý a neumíš se pro sebe představit lepší život, otevři se a přijmi inspiraci z nebe. Dovol, ať se tvé kořeny a větve sladí s touhami tvého srdce. Kterými živinami potřebuješ nasytit půdu, abys mohl růst do síly? Semínko dubu nevyroste na vyprahlé zemi nebo bez slunečního světla. Jaký sen chceš probudit k životu a vytvořit tak smysluplný osud? Zvaž, do jakého květu chceš vykvést. Jaké plody chceš dávat a kam chceš zasít svá nová semena? Buď vědomým tvůrcem, a to přeji všem lidem narozeným v zemních znameních. Pro všechna vodní znamení, což jsou raci, štíři a ryby, jsem vytáhla kartu The Vision Quest, hledání vize. Při hledání vize se potkáváš se svým strachem, přijímáš svoji smrtelnost a poté se tváří v tvář setkáváš s duchem. Když cítíme, že stagnujeme, dává hledání vize našemu životu novou perspektivu. Uvědomujeme si své chyby, svůj potenciál a možnosti, které nám nyní život nabízí. U hledání vize zůstáváme do té doby, dokud nenalezneme klíček otevřenosti nových dveří nebo dokud nenapíšeme novou kapitolu svého života. Dovol si pobývat v přírodě, najdeš tam vyjasnění. Pokud žiješ ve městě, choď na procházky do parku. Jestliže žiješ na venkově, dbej na to, aby strávil čas venku v rozjímání. Slez z pohovky, odejdi od pracovního stolu, jdi ven. Duch pomáhá těm, kteří si pomáhají sami. Stanov si tedy záměr a požádej přírodu o vizi, která dá tvému životu směr. Duch se tě pokoušel kontaktovat, ale nedostala se mu žádné odpovědi. Jsi příliš zaneprázdněný svým životem a ve tvé hlavě je příliš mnoho hluku. Nepropásni, až tě bude znovu volat. Udělej si dnes večer prostor a čas na trochu ticha a klidu. Dovol sám sobě se na chvíli nudit a budeš schopen zaslechnout důležitý vzkaz, který se pokouší k tobě dostat. To přeju všem lidem narozeným ve vodních znameních, ať se jejich hledání vize naplní. A je tu zpráva pro všechna vzdušná znamení, mezi které patří blíženci, váhy a vodnáři. A je to stand still, zastavení. Když se objeví zastavení, je symbolem toho, že se máme zastavit, pozorovat a dýchat. Představuje užitek, který máme z dočasného nekonání. Stejně jako pohled na to, co se děje, pokud člověk uvízne. Když se zdá, že věci ustrnuly a stojí, nebo když máš pocit, že jsi uvízl v situaci v životě, objevuje se tento symbol. Připomíná ti, že tam, kam chceš, se v tuto chvíli nedostaneš ustavičnou činností. Možná přišel čas získat více informací nebo jen počkat, až vesmír udělá další tah. Ať je to jakkoliv, tento okamžik je nádherným darem
skomponovaným pro tvůj prospěch. Užij si ho, dovol vesmíru, ať prospojuje všechny části ve jménu nejvyššího dobra. Jdi a hraj si. Znovu načerpej energii a přestaň se soustředit na to, co se zastavilo. Tvůj život se zase rozběhne dřív, než si pomyslíš. Je čas dostat se z paralýzy neustálého analyzování. Zastavení tě zve, aby ses obrátil dovnitř, dýchal a vnímal, že taková je okolnost daného okamžiku. Dává ti možnost být svědkem všeho, co se právě teď děje, než se věci dají zase do pohybu. Je to také příležitost ukončit nějaký projekt, vystoupit z něj dřív, než dojde ke zkáze. A může to být i vhodný čas zbavit se zbytečného závazku, který jsi na sebe vzal, ani jsi uvědomil, za jakou cenu. Jaké břímě to je? To závisí na tvém zastavení se, hlubokém nádechu, stišení mysli a odstranění všeho, co odvádí tvou pozornost. Teprve poté můžeš uvolněně, nestraně a s pevnou půdou pod nohama udělat další tah. Když něco nejde tak, jak by podle tebe mělo, vzpomeň si, to, co je tvé, ti nemůže nikdo vzít. Milí diváci, přeju vám krásné, požehnané, klidné prázdniny a dovolenou a budu se těšit na shledanou.